která v Kadani soupeřila o tu nejvyšší příčku. Vypadalo to zhruba takhle. Jo, krásná lípa, nařachaná docela dobře. Akorát bych poprosil Karle, si by mohl sundat to zako, aby to trošku bylo vidět. No, Karle, protože takhle vypadá jako já a to je... No. Ne, vypadáš v tom saku úžasně, bez toho saku budeš. Takhle nějak to opravdu vypadalo, jako Trutnov se nám šlapal na paty, my jsme to zjistili totiž tu soutěž o několik měsíců později než všichni ostatní a v tu chvíli začala ta správná klikařská soutěž. Trutnov, nadupaná, krásná lípa, taky nadupaná, byly tam i kravaře, to uvidíte, až začnou padat trakaře, ty byly takové. No a teď bychom se teda podívali na to, hoši, jak to vlastně to klikání probíhalo. Položte to teda na zem. Takže protože se to bude odehrávat jako na zemi, tak poprosím i pány fotografie, jestli by třeba se nějak jako potom nesklonili, aby vidělo obecenstvo, nebo nějak třeba stranou, nebo tak, to bude dobrý. My uhneme taky a dáme si takovou minutku toho, jak se musí klikat, aby se naklikalo tolik, kolik Kadaň získala. Takže tady máme reprezentanta Trutnova, Kadaně uprostřed a Krásné Lípy napravo a zkusíme, kdo z nich nejvíc nakliká, získá nejvíc těch kliků. Dáme 30 vteřin. 30 vteřin plus 30 vteřin je minuta, my dáme tak půlka, 45 vteřin. Takže hoši, Kadaň do toho, vy samozřejmě uděláte skvělou atmosféru a jdeme na to. Ukažte, jak jste klikali. A jdeme fandit. A jak se klikalo pro Kadaň. Jdeme na to 3, 2, 1, teď. Tady vidíte jasně, Kadaň si mezi tím dělá nějaké lehké cviky, strkám si Lauzonu. Ano, jasně, zatleskáme. Takhle nějak klikala Kadaň, jo? Trutnov se snažil, ale rudnul samozřejmě, že Krásná Lípa dělala, co mohla, ale nestačila. Víte, Kadaň prostě klikala noha sem, noha tam, ruka za hlavou, za zadkem. Vyloženě, nakonec to bylo místo získané levou zadní. Takže nejkrásnější město Kadaň, samozřejmě naklikáno. Takhle jsem chtěl, jak to vypadalo. Děkujeme Karlu, děkujeme Dominikovi, děkujeme Pavlikovi za... Zvedněte si ještě ty vaše města. Karle, teď můžeš si klidně v Praze říct, že jsi reprezentoval Krásnou Lípu, Pavliku ty Trutnov a jako ještě jednou velký potlesk pro Kadaň, samozřejmě i pro Trutnov a Krásnou Lípu. Dělali jste, co jste mohli, ale neuměli jste tak klikat, jak se klikalo u nás pro Kadaň. Tak děkujeme klukům všem třem a pozveme další.